Krásné, dobré, brzké odpoledne, vítáme vás z redakce Hrej.cz u vysílání vaší naší Hrej TV. Dneska tady se mnou není Vojta, ale tady se mnou Tomáš. Čau lidi. Naše redakční Miss Hrej, jak už jste o ní tady psali lichotivě v chatu, který, a to říkám hned na úvod, sledujeme pouze na Hrej.cz. Na YouTube jsme ten chat zakázali, protože prostě si myslíme, že by bylo fajn, kdybyste vaše nějaké poznámky, připomínky, názory, žádosti a tak dále svěřovali přímo nám a do toho chatu, který sledujeme, tedy na Hrej.cz. Nějaký propozice určitě máte v tom popisku přímo na YouTube, vysíláme i na Twitchi, ale ani tam to nesledujeme. Tak, tolik úvodu. Když jsi tak zmínil tady tyhle ty poznámky z chatu, jsem zvědavej, co diváci řeknou na můj nový účes, jestli si ho vůbec někdo všimnul. Ty máš nový účes? No, zkrátil jsem to asi o 5 cm. OK. Ale jinak už teda k věci. Vybrali jsme zase retro z takových těch starších záležitostí. Já osobně si na Lemmings pamatuju z doby, kdy jsem ještě ani snad neměl doma počítač, ale chodívali jsme Lumíky hrát k sousedům. Lumíky, ano. A přesně jsem spadal do kategorie, kterou i popsal ve svém článku jeden z vývojářů, který udělal také obsáhlé makingovko, najdete ho, když zapátráte na Wikipedii, je určitě odkaz a na wiki stránce přímo věnované sérii Lemmings. A on říká, že vlastně po té, co udělali ty super těžké levely, které na sobě navzájem ten Dave Jones a ty další dva vývojáři, Russell Kay a Scott, to příjmení mi teď vypadlo, tak na sobě zkoušeli a měli už samozřejmě všichni dobrý skill a měli v tu chvíli hotovou vlastně nějakou 30-40 úrovňovou hru, která byla neskutečně obtížná. No a pak musel přijít někdo, kdo udělal ty levely jako začáteční a on říkal, že se jim podařilo takým způsobem nastavit tu laťku, že některé levely těch prvních dohrálo 4letý dítě. No a mě bylo třeba 5 nebo 6. Dostal jsem se vlastníma silama možná do 10. úrovně, ale ukazuje to na sílu, kterou ta hra měla. Že přilákala jak právě děti díky roztomilosti a díky přehlednosti těch pravidel, tak i právě dospělí hráče a přemýšlivý hráče, třeba jako byl Strejda, který právě vlastně ten počítač, ten soused, ke kterému jsme chodili. OK, tak tolik na úvod k Lemmings, ještě než tam přepneme, tak jenom teda tady schladím to nadšení, prej si nebyl ta miska, kterou mysleli, ti mysleli Lady Maju, takže OK, díky za vysvětlení tady všem, co tam psali, omlouváme se, vítáme všechny misky a misáky a přepínáme se do hry, tady vidíte, ten obraz je téměř 16:9, my jsme si to o těch asi 10% dovolili, v tomhle případě jsme si to dovolili roztáhnout na celou tu obrazovku, snad vám to tolik nevadí, vám staromilcům, kdyby to hodně řvalo, tak se ozvěte, protože tyhle ty hry jsou fakt tragický, co se týče hlasitosti toho zvuku, přepínám do hry, snad je to OK, snad nás slyšíte. Tomáši, co budeme hrát? No, teďka Tomáš asi bude hrbit celou dobu, jo, protože ta hra běží v rozlišení nějakých kolik, 300, to není asi, to je 640 na 480. To je 320 na 200. To je dokonce 320 na 200. Takže opravdu malinký rozlišení, malinký lumíci. Princip hry pro ty, kdo Lemmings neznají, je, že se staráme o skupinu postaviček, lumíků, kteří tedy nejsou těmi hlodavci, ale jsou to opravdu takový panduláci se zelenýma vlasama. A snažíme se je dovést do cílových dveří. Přičemž se to provádí prostřednictvím rozdávání povolání. Oni prostě tupě jdou určenou rychlostí, která se dá v některých úrovních ovlivňovat, v některých úrovních to nejde. A vy musíte zabránit tomu, aby popadali někde z útosu, aby někde zapadli do nějaké pasti, nebo případně aby se jiným způsobem zabili. A vždycky máte nějaký úkol v té úrovni, kolik jich musí dojít do cíle, respektive kolik procent. Tak tady o to, aby došlo 10%, ale my jsme zachránili všechny. A tady ty první úrovně opravdu tak prosvištíme, protože slouží spíš jenom jakoby představení těch jednotlivých povolání. Vlastně sami vidíte tam dole ve spodní liště, že těch povolání je hned několik. Myslím, že je to osmička těch základních. Tady třeba uvidíte skokany, že jo, který vytáhnou paraplíčko a tak můžou zdolat i ten vyšší sráz, ze kterého jinak by spadli a rozmázli se a zemřeli. Tak. Takže tady jenom takto budeme kliknutím rozdávat deštníky.
Ty základní povolání mezi ně patří kopáč, který prokopává rovně. Ano, narážka na červeného trpaslíka v chatu pobavila, díky. A pak jsou to kopáč, který kope šikmodulů, hrabáč, který hrabe úplně rovně dolů, toho jsme použili v té první úrovni. Je to tady tenhle ten skokan, pak je to lezec, který naopak umožňuje teda vylíst po nějakých stěnách. Jasně. Tady tenhle ten, co zablokuje a tím pádem poslouží jako změna směru pro ostatní umíky. No a na co jsem zapomněl, samozřejmě stavitel, který staví schody. A pak je tam lumík, kterým vlastně přimějete, aby vybuchnul. Jo, taky no. A tady jsem zarážeč, co tam stojí, tak to je taky vlastně povolání, že jo? To je povolání, taky no. Hodně užitečný, hodně klíčový, v podstatě většině úrovní. Blbý je teda, že on už nejde probudit, že jo? Pak v podstatě musíte nechat vybuchnout a je to ztráta. Že vysíláme v 60 framech za sekundu. No, to je možný, no. To jsme asi jediní na světě, kteří vysílají takhle starou hru v 60 FPS. Samozřejmě to zůstalo ještě nastavený ze včerejšího Rise a připravený na vysílání dnešního Dead Risingu, o který samozřejmě nepřijdete. Pro ty z vás, kdo se to už tady ptali, budeme vysílat po skončení vysílání tady Lemmingů od 4 hodin, takže nepřijdete o to. Tak, tady spousta lidí v chatu píše, že je to krásná nostalgie, že vidět zase ten první level po takové době, že je to opravdu paráda a že spousta lidí tu hru hrálo, ani si neuvědomilo, že se to jmenuje Lemmings. Ano, protože říkali jsme tomu každý nějak, že jo, prostě panáčci se tomu říkalo, nebo... Panáčci, no. Golem. Já jsem spouštěl přes Golem. Jo, jasně, to je pravda, a jo, to je pravda, hráli jsme Golem a nerozuměli jsme, proč je to Golem, když tam jsou tyhle ty zelený pajduláci. Tak, teď už vlastně ta hlavní vlna proběhla, takže jenom necháme tady hromadně vybuchnout ten zbytek. Tady tím tlačítkem jste mohli spáchat i hromadnou sebevraždu, což někdy bylo vtipný, když jste se dostali do bezvýchodné situace, tak se prostě odpálili úplně všechny. A čekali, co se stane. Čekali, co se stane, respektive se... čekali na restart levelu. Jasně, tam se někdo ptal, jen tak jako ze srandy, jestli jsi náhodou třeba nechoval vlastního lumíka, jestli jsi nepostavil zeď, ze který by mohl skákat. Tak, tady se představí další dvě povolání. První z nich je právě ten kopáč, který takhle šikmo nám prokope cestu dolů. A tady to je úroveň, kterou už oni nezdolají normálně, ale když jim rozdáme to povolání toho šplhouna, tak se tam vyšplhá. Tady to je tak jako by hezky navržená úroveň, že i kdybych to povolání přidělil pozdě, a stalo se, že on začne šplhat na protější straně úrovně, že už se jako otočí a půjde doleva, tak se nic nestane, protože on vyšplhá tam ke stropu, tam zakroutí hlavou, spadne, ale není to výška, ze který by spadnul, takže by zemřel. Probírají se tady pasti. Dark Desri píše, že vždycky byl zvědavý, jak to toho lumíka killne. Tak pasti tam jsou v těch dalších úrovních, to pak je poměrně to určitě náročný ukážeme. A určitě se k tomu dostaneme. Tomáš tady pročítal, ještě předtím, než jsme to pustili a už to zmiňoval nebo z toho citoval na začátku, takový jako dokument, nebo ne dokument, no prostě zkrátka takový vzpomínání samotných vývojářů. Tam dokonce padlo, když jsme u těch složitějších úrovní, jestli to můžu nějak interpretovat, že když dělali port na Commodore, tuším, je to tak? Jo, na C64. Na C64, no. Tak měli obrovský problém s tou pamětí, nebyli schopní tam vměstnat úrovně, které byly na víc než dvou obrazovkách. A proto museli spoustu těch náročných, opravdu těch tady velkých třeba, map. Tady třeba předělávat. Tato mapa by se musela předělat, protože je moc velká. Tak no. Takže na Commodorech to nešlo. Nešlo. A byl to podle mě hodně zajímavý designerský úkol, protože řada těch map je postavená na tom, že třeba musíte dělat něco na opačných stranách té úrovně. A ta obtížnost třeba je udělaná skutečně tím, že musíte tady na minimapce ve správný okamžik rychle překliknout a to na tom Commodoru teda tím pádem nutně bylo jednodušší, takže se zase vlastně změnila ta obtížnost, jo? A úroveň, která mohla být zařazená třeba mezi hodně těžký, tak najednou se dostala do úplně jiné kategorie. A celkově tam bylo hodně zajímavé v tom článku rozebraný i jakým způsobem ty levely vznikaly, protože každý z těch vývojářů měl určitý svůj rukopis. Paradoxní je, že hlavní grafik tvořil spíš ty úrovně, které byly založeny opravdu na té hádance. Zatímco ten autor toho článku, což je myslím ten Russell Kay, tak dělal právě úrovně, že si spíš nakreslil nejdřív hezký obrázek. Tohle to by byla asi typický jeho úroveň.
Jasně. A do něj teprve zasadil nějakou hádanku. Jasně, takže řada těch úrovní pak musela být upravená takovým stylem, že se třeba k dobrý hádance, k dobrému puzzlu se připojilo ještě takhle jedna obrazovka s nějakým hezkým pozadím na stranu a na druhou stranu, který tam vlastně neměli žádný efekt, neměli žádnou funkci a ty lůdnice se tam ani nedostali, ale hráče to za prvý trošku mátlo a dávalo mu pocit, že se to odehrává ve větším světě. Jasný. Zmiňujete tady taky hru Lomax, což je taky vlastně hra s lumíkama. Já teda osobně jsem ji nehrál, tu plošinovku. Hrál jsi? No, ale jenom velice krásně. Ani na ní nemám nějaký takový vřelý vzpomínky jako tady Noxus. Já taky. Vojta taky říká. Je pravda, že zase tahle ta grafika v některých fázích je taková nestárnoucí, nebo řekl bych prostě... Tě prostě neurazí ani po těch 20 a víc letech od vydání té. Samozřejmě ne všechny úrovně jsou úplně pěkný nebo prostě v tomto ohledu dokonalý, ale na těch pozadích je vidět kus práce, no a samozřejmě pak je to hlavně otázka, teď to musí načasovat, je to otázka té animace, ale nevyšlo to asi Ofus. Škoda. Teď mám zase pozor do té díry, to zpomalí, nespomalí, dobrý. A teď to šlo dobře. Krásně. Abych to nezakecal, tak že jo, tehdy to byla otázka boje hlavně s operační pamětí, protože prostě Commodore 64 by dokázal zpracovat nějakou animaci a pohybující se objekty, tak to musela být animace, která byla hrozně malá, že? Hrozně nenáročná, takže opravdu ty lumíci mají, já nevím kolik můžou mít, jestli má na výšku třeba 8 nebo 10 pixelů, no, víc, 20, no, ale to ani ne. Zase v tom rozlišení, no to asi ani ne, no, jako je to malinký, je to opravdu titěrný. No. Takže tehdy prostě vytváření pixel artu nebylo nějakou jako manýrou, nebo takovou jakoby zábavu, jakou se asi užije autor dneska. Dneska je to spíš takový jako módní trend, no, nebo tak, určitě. Je to fakt. No a pak samozřejmě zmiňujete spoustu různých klonů, u nichž nemůžete přijít na jméno, ne protože by se vám nelíbily, ale že prostě zkrátka se nepamatujete ty názvy. Zcela určitě dali Lemmings základ takovýhle různým hrám podobného ražení. Určitě se jich v průběhu historie objevilo opravdu hodně. Takže jo, je to celkem možný, že jste hráli něco s tučňákama, že jste hráli něco další. To bylo open sourceový Lemmings, jo. A dokonce existují freewareový Lemmings, který mají sbírku originálních úrovní, sbírku z takového toho datadisku Oh No More Lemmings, dvojky, prostě pak spousta samozřejmě pekelně těžkých úrovní, co vytvořili hráči. Je toho hodně a myslím si, že vlastně nejlepší doporučení, pokud chcete nějaký takovýhle klon si zkusit, tak je zabrousit do naší sekce plný her zdarma, protože určitě, tam těch klonů Lemmingů je opravdu hodně k dispozici. Navíc, a to se hodí určitě zmínit, že jsme to na základě toho slibu, který jsem dal někdy s redesignem toho webu, tak dobře, trvalo to sice až do ledna, ale obnovili jsme sekci plných her a budeme tam pravidelně přidávat další a další kusy. Takže i to je snad takový lákadlo na to, abyste se přišli podívat, co taky kromě těch velkých her nabízíme na Hrej.cz. Tak, ptáte se, co je to plusko tam vlevo dole? No, to je zrychlení toho pádu těch lemmingů. Zrychlení vlastně toho, jak lemmingové vycházejí z té... tak tady nemám blokery teďko, tak musím zmanipulovat, aby všichni stavili, ale teď už je to dobrý. Teď už je v pohodě, už nespadne. Takže tam vzniknou úplně obrovský několika patrový schody, trošku jak to na stanici metra Jiřího z Poděbra. Tak. A jinak Setros a další se ptáte, ano, bude dneska další stream, stačí si... Teď si můžeme ukázat, jak to právě funguje, to tlačítko, jestli se to dá zrychlit. Určitě. Hele, oni už... Asi už tam další nejsou. Takhle napadaj rychle. Tak to už bylo posledních pár, takže... Ale jenom k tomu streamu běžte na Facebook, podívejte se do kalendáře. Ano, budeme dneska vysílat. Tak. No tak tady myslím si, že už pomaličku se blížíme k závěru tady těch tutoriálových map. Už bylo představeno většina těch povolání. Myslím si, že snad i všechny už jsme viděli v akci. A za chvíličku, jo, tady třeba... Taky zbytečná vlastně věc. Jako část, to vlastně bubla, prostě taková zelená kyselina. Je tam hezká bublající kyselina, nebo co to je. A teď začnou ty úrovně, kde už to bude vyžadovat nějakou kombinaci těch povolání a hlavně nějaký nápad, jak vyřešit tu hádanku.
Já osobně jsem měl teda vždycky radši ty úrovně, které nebyly jako až tolik osazený pastma, ale byly spíš jako založený na nápadu, že se to zdálo na začátku, že to není možný udělat. A vždycky pak to nějak šlo. A pak to nějak šlo, ale vyžadovalo to prostě trošku jiný přístup. Tak jinak tady ještě možná, já nevím, jestli to úplně dobře vidíte, ale tady je vždycky napsáno, kolik jste zachránili těch lumíků a kolik jste potřebovali k tomu, abyste tu úroveň splnili. To je vždycky napsané až tady. Vy tam během té hry vlastně vidíte ten progres akorát v těch procentech, ale jako dá se odhadnout, na začátku, kolik to je. Na začátku před každou úrovní je pak vlastně ten zadání, že jo, tam akorát ono je to, protože to pouštíme přes DOSBox a je to v nějakým divným rozlišení, nebo nevím, čem je problém, možná ve volbě barevné škály, tak to zadání je trošku rozplizlý, ale dá se dekodovat. No a vlastně to, co tady ještě vidíme, proč to neodklikávám, tak je taky vlastně, že tady nefungovalo žádný ukládání pozice. Tak, abyste dostali ty kódy. Dostávali jste kódy, takže jste samozřejmě mohli hnedka, co jste hru spustili, tak začít hrát od toho posledního, který se vám odemknul. Tak no, to je to zadání, který je prostě... Tady musíme zachránit 95%. Takový trošku nečitelný. No. Jo, a tady to je zrovna úroveň, že jo, taky hodně členitá. Aha, zajímavý. Tak já si to teďka zastavím na chviličku. Zastav. A kde je ale ten? Kde jsou vrata? Tady ti padají. No, oni jsou tady, jo, tak ta je hodně jednoduchá. Jo, takhle, jasně, takže tam na zarážiče a je to. Tak. Hej. Já nemám označenýho zarážiče. Hop. Jo, ale vidíš, jak ta úroveň tady má prostě... Tě jako mate, že prostě je obrovská, rozsáhlá, že tam asi budeš muset prostě překlenout trubky a vybuchovat a všechno a... No, ale nakonec ne. Jo, no, tak... A to bylo těch 98%, že ten jeden, který tam zůstane a bude muset být vybuchnout. Myslím si, že Lemmings se staly fenoménem právě i jako trošku mimo herní svět. Ono to je v tom, jak ikonická postavička to je prostě, nebo skupina jako tupě kráčejících, vtipně vypadajících panduláků. A bez zajímavosti není, že vlastně autoři z DMA Design se potom podíleli na prvním GTAčku. To jsou ty samý lidi, na výjimky samozřejmě s nějakýma dalšíma spolupracovníkama, protože tým okolo Lemmings byl o trochu nebo o dost menší. A když se vybaví z GTAčka, třeba takovou tu, já jsem tomu říkal školička, nebo Krišnovci, že Krishna, no. Tak to jsou prostě taky umíci, že? No, to je pravda, no. To je fakt, navíc i ta grafika taková minimalistická. A jste tady zmiňovali ještě třeba sérii Worms, nebo třeba spíš ten první díl, který je tou pixelovou grafikou asi nejblíž, tak já si myslím, že i tady, že jo, i Team 17 minimálně jako určitě Lemmings hrál, a byť to není jako by žádná otevřená kopie, tak... Tak jako určitý prvky prostě jsou tam podobný. David Jaho se ptá, jak je na tom ta hra pohledem dneška. To znamená, jak je to ovládání nějaký jako přístupný, jestli se v tom člověk nestratí a tak dále. Prostě jako pohledem prostě moderního hráče dá se to hrát. Je úplně skvělá, jako to ovládání je přehledný. On je hrozně jednoduchý. Je jednoduchý, prostě klikáte na ikonky těch povolání, co je trošku škoda nebo chviličku trvá, než se zase naučíte, co je který povolání, jak je to malý, tak to ne vždycky jde úplně poznat. Já jsem si na začátku hodně plet toho blokera a možná se mi to i stane teďka v průběhu vysílání s tím basherem, s tím, co bouchá jako rovně. Ale jinak ta hra je dobře navržená, protože na začátku vám ty povolání představí, takže máte jakoby jistotu, co kdo umí a k čemu to je. A teprve potom otevře ty náročnější úrovně, takže to není jako u spousty starších her, že vás hodí do studené vody a uč se hráči plavat. War 1000 se ptá, jaký level byl nejtěžší? Ten poslední. nějaký ty mayhem levely, no. Já třeba nevybavím teďka asi z hlavy nějaký příklad, ale prostě už od nějaký 20. úrovně to začíná tuhnout a ty poslední jsou teda jako regulérně brutální. Tomáš, já jsem se teďka jenom zamyslel, tohle už nestihnu. Kopej, už nechci kopat. Lezeč. Tak. No tak teď to nevím, jestli to dám teda. No.
teď už je to dobrý, teď už padají sem. Už nejdu dolů. Nicméně dobře, teď už máš tady konečně tunel. Tomáši, bavili jsme se o různých klonech Lemmingů, bavili jsme se o jiných hrách, který se inspirovali. Co další díly Lemmings? Lemmings 3D třeba? Vzpomínáš na ně, hrál si? Hrál jsem, ale víc než já na ně vzpomíná Vojta. My jsme se o tom bavili už včera, když jsem byl v redakci jenom na takový krátký návštěvě. Já obecně prostě na tom moc nejsem. Stejně jako se minulý byli Worms 3D, tak ani Lemmings 3D prostě... Tomu nerozumíš prostě akorát. No asi no, je to už moc složitý na mě. Mně stačí ty dva srandu. Rozměry. Já si dělám samozřejmě srandu. No tohle je prostě ikona i pro mě, já samozřejmě jsem to taky hrál. Asi mi to možná toho... To o dva přišel, jo? No, minimálně, ale to asi nedám, to asi budeme opakovat. To asi budeme opakovat, protože jenku už jsou jenom tyhle, že jo, a měl to splnit nějakých, nevím, na kolik 690 to bylo. Nebo 80 něco. Tak uvidíme. Uvidíme. Já nevím, jak to dokončil, tak asi mi to nešlo tak dobře jako Tomusovi, přece jenom já vždycky mě to všechno trvá trošku díl. Čímž nechci vůbec nic naznačovat. Ale je to zkrátka tak, takže taky mám na to spoustu. 50. Ale hele, dali jsme to. Prej máme dávat tady dešníky, ale já jsem si to vyřešil po svém. No jasně. No. To je taky věc, že, ke který se autoři vyjadřovali, že někdy překvapilo, jak prostě navržený, brilantně navržený level se spoustou pastí. A tak to bývá. Někdo druhý z nich dokázal úplně ochcat prostě. Tak to většinou bývá. Těch povolání. Přesně, jako seš autor něčeho, uděláš tam nějakou věc, o který si myslíš, že je prostě naprosto geniální, ať už se to týká designu nebo já nevím, nějakého skvělého obrázku nebo něčeho, nebo článku. Tam prostě skováš nějakou větu, která je pro tebe úplně majstrštyk a pak stejně se toho nikdo nevšimne, nebo to nikdo ochčije, vůbec prostě ho to nezajímá, tak to bývá. Tady zapomeň na deštníky. Já vím. Tohle nejde prokopat, že jo? No, ale jde to prokopat z druhé strany. Z druhé strany? No, proto jsou tam ty šipky, ale jo, jasně. Čestně přiznávám, že tady jsem se na chviličku zaseknul, protože nějak nenapadlo, že když to nejde prokopat z jedné strany, že z druhé to půjde, no. Oni by vlastně došly ty deštníky, že jo? No, tady by mi to nevyšlo, to už bych nedal. Tak, Reload David píše takový delší ten, přeci tak já ho přečtu, je o cheatech. Lemmings 1 měli i cheaty, například na místo kódu úrovně napište Blended a nic by se nemělo stát. Poté ve hře, když klepnete kladívkem na klávesu 5 a odříkáte magickou formuli, při ní se pokloníte severu a otočíte se třikrát kolem dokola podle své pravé ruky, ukončíte právě aktivní úroveň s plným počtem zelených pidimužíků a tudíž dostanete heslo k další úrovni. A teď nevím, jestli troll anebo fakt. Tam se přece nejde nějakým způsobem jako tady to ne, otáčet a podobně. Hergot, Davide. Ty mě tady trápíš. A nebo jsi to myslel nějak úplně jinak, čuč. A nebo jsi to myslel možná třeba v těch 3D, ne? Tam se myslím, že dalo nějak takhle hejba. No to je jedno, no. Takže... A pak byly ještě, že kromě Lemmings 3D, jestli si pamatujete, taky takový ty Lemmings, nevím teďka, co je to jméno, Lemmings Revolution možná to bylo, kde už se to zase vrátilo do dvourozměrného zobrazení a oni se pohybovali vlastně po obvodu nějakého stromu, nebo prostě takhle byly navržený ty úrovně. Ale to už se mi zase líbilo. Myslím, že na PSPčku to vyšlo. Kalich píše, má takovou domněnku, že po určitý době padalo lumíku jednou tolik, když se ti nepodařil level. Je to možný, nebo je to jenom nějaký urban legend? Já si myslím, že padalo furt stejně, ne? To se mi nezdá. Já si myslím, že to jako nezlehčovali tím, že by tam dali víc lumíku, ale jste měli víc šancí to pokazit. Tak tady se nám hrnou ve velkém počtu, tak tady je jasný. Určitě zarážeč musí pro mě přijít. Zarážeč bude muset přijít tady. S posledním lumíkem. No, aby se to stihlo. Tady jakoby... Pozor. Tak. Uf, dobrý. A tady se prokope. Ty tady spadnou. A to si myslím, že dají, ne? Jo. A schody. A tady schody. Jasné. Teď bude těžký, teď samozřejmě, že jo. Trefit. Ten, aby to šlo vystoupalo do strany výšky, no. Jo, a navíc, ale co tam ty? Teď tam jde správně. Pod schodama? Ty se tam dostanou? Jo, dostanou. Jo, vlastně jo. Je dobrý dav tady. Ty jo, hustý. Jo, už se to vyprázdnilo. No, ještě to nestačí, ještě bych musel udělat jedny schody takhle jako šikmo naproti. Hele, zase to vyšlo. A pak zase... Ještě jedny a pak tam spadnou dolů. Prostě teďka by to chtělo chytit, aby... Teď musíme dojet k té druhé stěně. A pak musíme chytit, aby stavěl jako doprava. Že mu to nevyšlo o kousek, to je trapný ten. A přitom ale to se jako začal stavět, že hnedka u té zdi, že no, tam skoro mizera není. Tak, teď potřebuji doprava. Jo, dobrý. Tak. Super tady, a už dolů. Tady toho odbouchneme.
Jo, jsou i úrovně, ve kterých vypadávají lumíci z více těch otvorů. Myslím, že jedna bude hnedka za chviličku. A ty jsou samozřejmě obtížnější, nebo celkově jsou hodně obtížní taky ty, kde musíš multitaskovat a něco dělat na dvou stranách úrovně najednou. Tak, co bude teď? We all fall down. Jo, tohle je taky zajímavá, taková vtipná úroveň, která vám přesně ukáže, jaká je ta hranice, odkud ještě můžou lumíci spadnout, protože když bych tady teďka hnedka prokopal díru, tak ten první jako propadne úplně v pohodě, ale ty další už skáčou z moc velký výšky, protože skáčou tady z té úrovně, zatímco on, když se prokopával, tak padá z té úrovně jako toho spodku tady toho rantlu. Jasně. Takže je potřeba jim postupně nechat ho doběhnout až někam sem a postupně jim každému zadat ten příkaz, aby se prokopali, protože jenom tak to přežijou. Pustý. Je vlastně taky takový tutoriálový level, který nenásilně ti ukáže, aha, tohle to je ta vejška. No, tohle to přežijou, že jo, a kdyby... Myslím, že musím zachránit 100%, takže nebudu ukazovat, co by se stalo, kdyby to nevyšlo, no. Tak hezky rozplyznou tam. No. A oni pak zmizí, že jo, protože to prostě ten Commodore by to v té paměti nedal. Hráli jste někdo Lemmings i na PSPčku? Jaký to tam má ovládání? Vojta tady kejve hlavou, že... Jaký má ovládání? Nic moc, no. Nic moc. Myší je to lepší. Myší je to lepší. Jestli na PS Vitu by se to... Hodilo líp, že bys mohl dotykový, jasně. No jo, tak to už asi dáš, že jo, tam jo, už svojinku nebejvá. Štěpán. To už je asi poslední. Digger. Tak jo. Tak. Další úroveň splněna. Ulen pak říká, ne, že by ses pak vizuálně tu vejšku pamatoval. No. Stejně to většinou býval pokus omyl, že jo, když jste to hráli poprvé, nebo aspoň u mě takhle bylo. Jo. Já neoplývám prostě geniální myslí, abych hned věděl, co mám dělat. Takže u mě to bylo podobný, jo, že prostě jsem zkoušel, než si to pamatuju. Je to přesně ten krásný pocit, jako u každý správný logický hry, že když tu úroveň zkoušíš, tak máš třeba u těch složitých máš třeba půl hodiny nebo několik dní, pocit, že jsi úplný debil. Že prostě to nejde. Že to tam pak ten nápad, který dostaneš, tak naopak způsobí úplně obranu o 180 stupňů a máš asi 5 vteřin pocit, že jsi geniální. Asi tak. Když to vykřičet prostě z okna někam z balkónu a za chvíli pustíš tu další. Vrátíš se do reality. To já jsem tyhle ty pocity měl u Fish Fillets, u těch posledních úrovní. Jako. No to jo. Já jsem teda Fish Fillets nedohrál jako vlastníma silama. Vlastníma silama, pokud nepočítám mozky jiných lidí, kteří u mě stáli no, my jsme a fandili jako, mi, abych to dodělal už. My jsme hráli jako celá rodina, no, takže jsme dohráli, ale teda musím říct, že zásluhy byly teda jasně, samozřejmě takový skupinový. No. Já jsem se zasekl nejvíc asi v té Atlantidě, to pro mě bylo úplně těžší. Ale to je zároveň nejzábavnější část. Je, tam jak tam ta hlásná trouba. Protože se někdy zahrá Fish Fillets, tyjo. Někdo se tě ptal tady, jak probíhala příprava dnešní hraní. True Teller se tě ptal. Jak probíhala nějak výživně? Hele, až tak moc ne. Spíš jsem si to chtěl jenom oživit, abych pak věděl jako ovládání a tak. Ale dohrál jsem to asi do nějakého 25. levelu jenom. No, tak pak už jsem neměl trpělivost, takže... Lehce jsem se připravoval a přečetl jsem si ten článek, ten celá pěkný, ale mě to nevyšlo o jednu kostičku. Ty bláho. Ach jo, no tak tam ještě přistavíme, no. Ještě tam přistav, ještě budeme se kopat nahoru, že jo. Ne, já nebudu kopat nahoru, já můžu prokopat rovně tady, že jo. Jo, jasně. Tady už to půjde. Případně by to šlo jako lezeči, ale na to myslím tady nemáš tolik kapacitu. Jo. Vyjde to, doufám. Jo, vyjde, nebo. Takovýho prostoru. Minimálně 4 pixely. Což je bezpečná šířka, aby tam mohli projít lumíci. Tam byla taky docela taková vtipná věc, že když vznikala pro firmu Psygnosis nějaká pracovní verze, prototyp vlastně lumíků, no. Tak kromě takových těch notoricky známých věcí, jakože to celé vzniklo na základě jenom animace, kterou se hlavní grafik hlásil jako do práce, tak vlastně ta verze Lemmings, která potom byla i prezentovaná na ECTS,
Ale to mi zase nevyjde, samozřejmě brzo. To je hodně brzo. No. Ale tak, že měla problémy v tom, že pozadí bylo černý, ale oni měli na kódovaný, že na černou barvu, že lumíci jako padali a umírali. Jo, takže jo. Takže vlastně některé úrovně nešly dohrát, některé hádanky prostě byly jakoby neřešitelné a byl to de facto bug. Takže jenom to, že se změnilo pozadí do černý, způsobilo vlastně nedohratelnost. To byly jako ty dřevní doby. To už se dneska nestane. A pak tam vlastně hlavní grafik popisoval, jak byl vždycky nepříčetný z toho, když odevzdal pixelově prostě doladěnou krásnou úroveň, ale bylo kvůli hádance potřeba někde něco upravit. A tím pádem se úplně zrušil celý ten styl. A úplně vidím toho designera, říká, jste to teď zabili smazáním těchto 6 pixelů, ta úroveň nemá smysl vizuální. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že o pár minut dozadu, že prostě děláte něco, co je pro vás hrozně důležitý a nakonec přijde někdo, tak to zhrábne, dá to pryč a řekne, funguje to i bez toho, běž domů. Takže asi tak. Tak, den lumíků. Pojďte hošíci. No jinak se samozřejmě tady ještě jakoby jednou ptáte, tady jako půl hodince to můžeme taky zmínit. Cože je teda účelem té hry, že chodíte až teď, skutečně pokud lumíky neznáte, Lemmings neznáte, tak opravdu je to jako zdánlivě banální úkol dovést všechny lumíky k východu, aby prostě splnili jste tu misi, ale cestou vám ta hra předkládá nejrůznější překážky, jako jsou tady takovýhle nějaký věci, které musíte prokopat, někam musíte postavit schody, něco musíte odbouchnout a tak dále. Je zajímavý, že Lemmings byli kromě jiného kritizovaní za nějaký snad ne ani satanismus nebo něco podobného, protože tam je to úroveň 666, která je prostě jenom jako 3 šestky vedle sebe a musíš zachránit 66% lumíků a máš čas 6 minut 66 vteřin nebo něco takového. Tak to byl jeden problém a potom to si všimnete určitě, až nějaká taková úroveň nastane, že někde to vypadá jako brána do pekla. Jo, že je to červený. Jo, je to prostě jasně. Rudý a takový prostě rohatý a satanisti. Černý, chlupatý satanisti. DMA design si tady... Z nás dělá ze všech akorát srandu. Já si tak. Myslím, že řekl, hele, uděláme to, oni si u nás budou myslet, jaký jsme byli. Tak vypadá tahle úroveň, jo. Tak tady budeme kopat, stavět, ta jednoduchoučka, tak ještě. Tak, zmínil to soundtrack, hudbu, že to má pěknou, teď tam údajně tedy podle Honzy Schlegla hrál Mozart dokonce, turecký pochod, je to vlastně fakt, ono je to taková jako licencovaná hudba, jo, jako, jo, jsou ale to midi verze jsou to midi verze nějakých slavných klasických kusů. Někdy je to právě hrozně otravný, když pak hrajete tu úroveň víckrát za sebou, tak... Přeběhá nějaký děti, ty vláho, lumíci mají po chodbách. Tak pak jako propadáte pocitu, že je to kolovrátkový, prostě ty písničky jsou krátký. Jo, že se potom. Tady od té doby, co jsem nasadil časopis Marie Claire, redakci, tak se tady po chodbách pohybují psy, děti, někdy i děti a psy dohromady, jako šílený. Máš tady tu 666 ukázat, mám najít kód? Můžeš no, já nevím, jestli teda už je v té jedničce, ale asi jo. Jsou to prostě běhají malí děti. Já jdu ty malé děti uklidnit a najíst. Jdeš se najíst malých dětí? Nevím, že jsem to chtěl vědět. Tak, našel jsem Lemmings Level Codes. Otázka je, jak se jmenuje ta úroveň, víš? Zkus možná přes ten článek, o kterém jsem mluvil. Dej jenom Lemmings Wiki. Aha. Hledáme. Ale jinak samozřejmě čtu i vaše další dotazy. Na PC jako poslední bohužel vyšly Lemmings Revolution, ale co ty na PSP? Dají se nějak rozjet na PC a ovládat myší gesty? Já si myslím, že opravdu co se týče nějakého portování nebo emulace PSPčkových her na PC, tak si myslím, že to není úplně to nejlepší, o co by se měl pokoušet. Tak tady Asylum znovu a znovu cituje červeného trpaslíka. Ne! Nám zabil lumíka. Tak budeme si muset pomoct tady zase. Že Lemmings Wiki, jo, anglická. No a to nebylo přímo na Wikipedii, ale na tý jako... Jo. Hm.
teď se prý Vojta vrátí se skalpy těch dětí. Tady by přišel, že jsme si takhle krev kolem pusy, tak na triku krev. No. Je pravda, že hrál Dead Rising, že jo? No právě, to je hnedka vycvičené. No, už to vyšlo. A teď ještě jedny schody budeme muset postavit tady. A pak už to bude dobrý. Tak. Tenhle ten lumík, stavitel, je samozřejmě zásadním pro úspěch ve většině úrovní, nebo v řadě úrovní. On postaví vždycky 12 dlaždic, takhle položí na sebe, ale to jeho tempo stavby je poměrně pomalý, takže... A je pomalejší než chůze. Je o hodně pomalejší než chůze, takže právě proto jsem tady musel nasadit toho blokera, aby oni mezi tím nenapadali do propasti. Samozřejmě někdy jsem to dělal takovou metodou, jako v některých svých prvních úrovní, že prostě se mi nechtělo čekat a nechtělo se mi tam obětovat jednoho toho blokera, tak jsem je nechal prostě... Že jsem rozdal těch stavitelských povolání hodně, ale potom v těch pokročilejších už to samozřejmě nejde, že jo, to je taková strategie, jako... uspoří trochu času. Ale nedá se tím úplně vyhrát, tak. Stále hledám. Podíváme se, když tak na závěr, jako bonus. Takže... Tady už je zrovna třeba příklad úrovně, která využívá fakt ten prostor těch pěti obrazovek. Takže musela být pro Commodory zkrácená, ale vlastně když vidíte tu její podstatu, tak to nebyl vůbec problém, protože se prostě tady se ubralo tohohle prostoru, kde je v podstatě prázdná obrazovka, tady se ubralo zase toho rozběhu pro lumíky, no a tady se to taky trochu přesuslo k sobě a bylo. Tak kolik úrovní má celá hra, tak já tady vidím 30, 60, 90, 120. No, tam jsou vlastně po 30 od těch jednotlivých obtížností, že jo. Tak ty... je to rating fun, triky, taxing a mayhem. Mayhem jsou nehratelný. Mayhem jsou v podstatě nehratelný. A už tady máme heslo. Díky, tak už máme tady heslo, já tady takhle s ním skopčím. A podíváme se na něj, až bude 14.55. Přesný. Je to opravdu 30. úroveň z Mayhemu, tedy úplně ta poslední úroveň, která to je. Tak. Tady to za chvíličku splníme. Možná jste si všimli, že tam je časový limit. Jo jo. Je většinou hodně benevolentní. Dá se to s ním o dost ale samozřejmě s tou rostoucí obtížností potom jsme oba zároveň se rozhodli, že se napijeme. To je zvláštní. Čau. Jak dlouho hra trvá? Hodiny. Jak se dá dohrát? Opravdu to jsou hodiny. Tady v tomhle případě, jo. Nezapomeňte, že prostě ta obtížnost skutečně prudce vzrůstá a ty další levely budete opakovat. Tady to je třeba zajímavý satanistický level, že jo? Heaven. Jo, jasně, no. Ty bláho. Takže slušný celkem, no. No, tak co, no. Tak tady bude muset někdo postavit dlouhý schody. A mezi tím to zablokujeme, že jo. Takže tenhle bude stavět schody. Tady ten blokuje. Musí stavět. A ještě jednoho blokáče. Čup. Tak, tam bude dobrý přetlak. Jo. Na chvilku. A ten boj s tím časem, kdy jste museli správně kliknout, to byla jako jedna z těch nejkritizovanějších věcí a to je i dneska trošku jako nevýhoda, že musíte trefovat a někdy musíte trefovat toho opravdu titěrného lemminga a není to snadný, když se jich tam hemží hodně, tak to skoro nejde a třeba potřebujete trefit i jakoby správný směr, že jo, když se hemží po schodech nahoru a dolů, právě, potřebujete, aby začne stavit. Na jednoho náhodně a on najednou začne stavit. Jo, a teď třeba máte jakoby hodně málo už těch hodně málo už těch povolání, rozdáte to a kvůli tomu to nedohrajete. Ježišmarja, co to je tady za nějakýho blbce? Hele, Cave nebo Koe nebo já nevím. Za A se uklidni, za B ta hra vyšla v roce 91. Jsme se o tom bavili už.
koupit se v tuhle chvíli, myslím, už nedá. Ne, není ani na Gogu. Ona je prostě Abandonware, si myslím. Ale dá se sehnat a dá se sehnat jako... I na disketách se dá sehnat. Viděl jsem někde na eBay, je tuším. No. Je to teda docela překvapivý, že není na Gogu. Možná, že to má tu souvislost právě s DMA Design a jejich jako budoucností, s jejich historií, přerodem vlastně do Rockstaru, takže... asi proto, nevím přesně ty důvody, nebo jestli jako by si říkali hodně za licenci, těžko říct. Prostě ani na Gogu není všechno. Tak už to tam vyšleme pořádně, rychle. Teď to se uvidíte, k čemu to vlastně slouží, tady to Tomáš naboostuje na 100. A za chvíli se začnou hrnout. A už jedou. A lumíci jdou do nebe. To mi něco připomíná. Kromě tady toho, to je Rimmer. To je Rimmer, ten se tam nechal odpálit. Takže polévka gazpáčo. A je to. Takový eskalátor. Tohle je Jiřího z Poděbrad během špičky. Asi tak. Ale ona nakonec asi není úplně nejvyšší. Ne, nejvyšší je náměstí míru, ne? Nejvyšší je náměstí míru, myslím, no. Ale u Jiřího z Poděbrad, navíc ještě na to taková pěkná písnička od Jarka Nohavici, že jo, na Jiřího z Poděbrad, tak. No, Rudla tady připomíná, že na docházející dlaždice upozornil zvuk, ale já teďka zvuk nemám, ale nicméně si pamatuju, že to je vždycky 12 dlaždic, jenom jsem trošku lejtrejchu a myslím, lehce spanikařil. Tak. Takže tady to je už taková trošku triky úroveň, tady dole je totiž past. Kdybych je nechal jít tady tím spodkem, tak to nebude dobrý. A teďka ta finta spočívá v tom, vysvětlíme si plán, zatímco lemingové se hrnou. Ta finta spočívá v tom, že my se potřebujeme dostat sem. Tady, když si prokopeme cestu, tak to jde, tady přes ty sloupy si můžeme prokopat, jenomže tady oni budou padat a zabijou se. No a řešení je takový, že necháme spadnout jenom dva, kterým dáme to paraplíčko. Je evidentní, že paraplíčkami zachráníme všechny, protože jich je moc. Ale spadneme teda dva, jednoho tady dáme pokera a ten bude dělat schody takhle. Jasně. Takže ďábelský plán, který se zrodil tady v mém mozku. Tak. Teďka je to blbý, že se jich tam hrne strašně moc, ale takhle rozdám pár paraplíček. Teď budu potřebovat blokera. Nahoře spíš, zabijí se ti nahoře. Já vím, já jsem to už, tohle to už jsem dost zvoral. Tak, já nevím, kolik mám zachránit, to už asi nevyjde. Ten trošku nějak... Připrav si schody. No, já si připravím, až se otočí, až, tak až z toho schodu. Tav. Třeba to ještě vyjde. Nejspíš asi ne, ale... Tak, to jo, a jinak tam byl dotaz, proč nemohou spodem. No oni tyhle ty kousky, když Tomáš to může ukázat myší, tak to je jakoby, to jsou upláty nějakého železa nebo nějakého kovu a to nejde prostě prokopat. A hlavně tady tudy nemůžou jít, protože tam je pás, tam je rozbije nějaká takhle, jako palice. Tudy, jasně, jo. A tohle to nejde prokopat, že jo? No a tady to nejde prokopat. Už teda někoho zachráníme. Tady toho odbouchneme. Tak ne! No dobrý. No, nevím kolik byl cíl, takže nevím jestli to splním, když tak... No ale myslím, že jo, že čekají na toho. No já jsem to měl, já jsem mohl udělat tu věc, že jsem mohl rozdat vlastně všechny ty paraplíčka těm, co se tady hemžejí v tom prvním tom. Jo, dobrý, 40%. Takže v pohodě. Tak, už jsme u 18. levelu. Modní policie. Pěkná mikina, říkám, že to je svetr. Tak, no, tady to bude zajímavý.
tady bude asi nejlepší se proboxovat až tady úplně jakoby u zadního kraje. Je třeba ještě kus se třeba teď, 4. Tam bude potřeba blokem, 2, 1. Teď že je potřeba nedávat ty výbuchy pod sebe, protože po ní by pak padaly rovně dolů a spadly by moc hluboko, ale to jako by moc nejde ovlivnit, že? Ty vole. No, to zrovna vyjde blbě. To vyjde přímo na ten oheň. No! Jo, je to dobrý. On tam takhle klopítne. Jo, tak. Klopítne a dobrý. Tak necháme je asi spadat jako všechny. Tak David Jo říká, že jsme ho přesvědčili, že se po vysílání hru sežene a bude hrát. A je to pořád stejná zábava, nebo jako větší zábava možná ještě než dřív, protože jsem to hrál fakt jako malinkatej, no. Takže jsem ty složitější levely nedával. Je, tady zase nějaký fyzici. Nejsem zrovna fyzik, ale podle mě ty schody neměly tak úplně držet na sobě, co to jako znamená. Přesně jak píše Asylum, nebo kdo, to znamená, že to je hra, pro boha, když je to hra. A sakra, ne, jsem to právě posral. To se stane, neboj, oni se prostě jen uškvařej. No. No dobře, tak znova. Znovu a lépe. To nevadí. Naštěstí tady vlastně máte pokusů, kolik chcete, že jo? Tady nejste ovlivněni tím, že byste měli třeba jenom 3 životy a pak by hra skončila, ale... Ach jo. Tak znovu. To dáš, ne? Ty se za to podíváš, kolik procent spotřeboval. Jestli to bylo třeba 1%, tak... Tak smůla. A můžeš to tady prostředkem? No, můžu, no, ale tak jako... To je... Je to jedno, to vlastně. Je jedno, že jo. To se vybereš, ty musíš prostě jet ty... Těch 5 pater nebo 6 pater. Mhm. To je vlastně jakoby docela chytrý nápad udělat tohle, no. Že když tam hodím blokera a pak ho odbouchnu, tak ono to udělá díru, že jo, a to udělám přesně tam, kde já chci. To je dobrá rada tady z chatu. Tím odbudou ty starosti. Ježiš, ty pokud třeba blokera zase. Noxu se ptá, kam zmizel Vojta na tak dlouhou dobu. Hmm. A proč už neslyší děti? Ach jo, Radek se tady ptá, jaký má na hardware nároky. Radku. Asi tak 286. Nějak. Disketová mechanika. A myslím, že je dobrý. No, ale teda. No, tady to máš opravdu ofous, jenom o jeden stupínek, který by to bylo prostě o pár pixelů vpravo, tak tím propadnou až dolů a zabijou se všichni. No, to od prsa korejské gymnastky. Tak. No je to. Jsem odbouchával ty blokery, no. Tak jsem říkal zarážeč. A nebo blocker. Blocker. Ještě furt lepší než můj táta. Někdy v roce, hádám, když mu bylo 10 let, tak někdy na začátku 70. let, 73. Když říkali bublegum a chevingum. Bublegum a chevingum. Tak co pak tady? To nějaká rozsáhlá zase a tady furt jenom jdou. A tady se bude stavět. To je jaký jednoduchý, no. Tak, on mi píše, zase jsem nepostradatelný. Tak. Tam máme jednoho stavitele. Jo, to je... To je celkem jednoduchý level tady to. Tak budeme se chviličku počkat. Až nám doběhne ten jeden, co jsem si ho tam vypustil sem. Tady vlastně na té minimapce dole jste mohli i sledovat, kde se ty lemingové pohybujou. To jsou ty zelené tečky. Ne, vždycky to jde úplně dobře vidět, ale minimálně podle nějaké koncentrace těch zelených puntíků vidíte, kde třeba je větší dav.
Kam ti zmizeli? Já je mám mezi dvěma blokerama všechny, zavřený. Jsou ve vězení. Tak. Tarmenel říká, že musí být celkem depresivní v posledních úrovních, když člověk neprojde jenom kvůli tomu, že mu třeba chybí jeden pišišvor. No jasně. No to je prostě ta hra, no. Tak bohužel je taková neúprosná v těch dalších levelech. To je jako ta tradiční hardcoreová hratelnost, no. Tak to prostě bylo. Úroveň 666 tam dáme, až dohráme tuhle úroveň. A Tomáš o prsou korejských gymnastek říkal, že to bylo takhle těsný. A vzhledem k tomu, že korejské gymnastky jsou gymnasti. Jsou na olympiádě, když jim je 12 let a tak. Já myslím, že 12 úplně ne, ale nějakých 14 let nebo v kolika letech tam jezdí a oni říkají, že jim 18 nebo 16 a tak. A to je taky takový biznis. Vojta zrovna, že černý pytle do Vltavy, nebo tak něco. Vojta je Dexter. Trošku, viď? Není on. Malinko, no. On se nezdá. Hele, oni ještě skáčou. To těch nějak moc, ne? Jeez. Těch je ale fakt hodně. Máš jich venku 63, to bude 5, asi 99, 6. Já myslím, že maximum je stovka. OK. Už jdou. A ten level dáme, nebojte, fakt, až dohrajeme tenhle. Jednou z těch her, která se taky otevřeně inspirovala Lemmings, aspoň na začátku, byť ten výsledný návrh je o dost jiný, ale to jméno tady ještě nepadlo, i když já asi by mělo, nebo patří do takového zlatého fondu, tak jsou taky Lost Vikings, mimochodem. Určitě. To jo. No ostatně pak i jako Goblins v určitým ohledu, taky jakoby, no. The Adventure of Lomax, už jsme se zmiňovali na začátku, že Tomáš to zkoušel, Vojta to hrál a říkal a sliboval, že to možná do retra taky někdy sám zařadí, takže neboj, určitě na to dojde. Tak. To je trošku hypnotizující, ty rázující postavičky, ta animace, že jo, je fakt úplně minimalistická, ale je to vtipný. Den lumíků to mi říkal. Jo. Tak ještě tak jeden level a pak se pustíme do té 660. Myslíš? A nedá ti hodně zabrat, že bychom dali. To asi nedohraju, to je nejtěžší. Není nejtěžší. Nakonec je to. Provedli se tam nějaký změny a nakonec je to z té úrovně triky, takže nic moc jako těžkého. Pro tebe to určitě pohodička. 21. Ale level 20, Lemcon 1. Level 20 z úrovně fun. Mm-hmm. Jo. Tak. Upálek je celkem jako. Takže jednoduše, no. Tak tady musíme postavit. L schody. To dopadne dobře, ne? Tak tady budeme. Nejsadističtější a nejkrutější je, když si odpočítáš, kolik přesně je potřeba a ostatní vybouchnou před cílem. To mě tak bavilo, píše Reze ze Slovenska. No jo. Ne, tam jsem jeden otočil, to je blbý. Tak budu muset bloknout tady. Blok? Tak. Na YouTube sleduje naše vysílání o Lemmings 350 lidí. To je báječný. To je báječný. Víte, že ta hra má 23 let už? Nebo bude letos mít? To je, a to nemyslím nějak zle, ale to je možná starší než někteří z našich diváků. No to řekl, že jako spousta našich diváků je mladší než tahle hra. Teďka použiju právě takovou tu taktiku, že se mi nechce tady stavit dalšího blokera, tak tady prostě. Kolik to má barev? Ptá se Stefano, hádá, že 16. 16, no. Určitě. Na konci minulé úrovně jste říkali, že nedáte 100%, protože tam byli ti, co vybuchovali. Jde ten level zvládnout i bez toho, sakra, než by někdo vybouchnul? Tady to se trošku nepovedlo. Já si myslím, že prostě na místech, kam potřebuješ toho blokera dát, aby ti nepadali, tak prostě o ty postavičky už si přišel. Tam nejde to nějak jinak nahradit a prostě, aby ta úroveň skončila, tak ho musíte odbouchnout. Tak to bohužel je. Tady skončí schody, no, tak jenom to trošičku podělal. Ty jsi měl vybuchovadlo. No, tady ten bloker totiž jako překážel těm. A padají ti na druhé straně tam někde vzadu, prej. Říkaj. Kde? Nepadají, to mi padaly předtím, jo, to bylo zpoždění. Minuta dozadu. Tak, teď
už je to dobrý, tady to bouchneme. No, asi to třeba, možná to, že to nebude stačit, ale to je jedno, se pak přesuneme do té 666. Já jsem teda starší než Lemmings, no. Ale ne o moc. Taky sice ne o moc, ale taky jsem, no. To je šílený, ty jo. No. Roky nezastavíš, nebo tak něco. Ale zase tak tady píše třeba Nikolás, že je mu pouze 21, ale za to umí ocenit klasiku a za to já mám palec nahoru. Je pravda, že taky posloucháme klasickou hudbu a hej, dokonce, člověk se nestydí za to, že... Já i dokonce i jako to, když mám melancholický nálady, tak já i dokonce i jako hraju doma. Počkat, tak teďka musíme do hlavní nabídky. A já ti řeknu ten kód. A teď, kde se zadá kód? No, New Level? Ne, možná u toho fun, kde vybíráš? Nebo tam vybíráš jenom tu úroveň? Jo, tady vybíráš. Taxing Mayhem, to bylo z tohohle. Je to striky, no. Ale to ti začne jednička. A... Já ne, opravdu nevím, kam se... Jo, tady. Tady, tak. Tak. Takže, všechno velkýma. A píš N-I-L-F M-C-G-D-F-T. Tak. A je to tam. Jo, 21 triky. Tak. A teď asi já... jeden player a hrát, ne? Nebo se to tak dopustilo samo? Jo, je to ono. 6-6-6, Ježišmarja, to vypadá, kdyby prostě někdo vzal nějaký klonovací nástroj, jak tam napsal rukou 2-6-3-6. Takže oni se narodí. Tady to znamená, budeme muset prokopat, schody prokopat. On není zase tak těžký. Je otázka, kolik máme teda zachránit, jestli to stihneme, ale vidíte tady, že všechno je 66, jo, že máme 66 těchhletěch. To je teda šílený. Máš, ale měl to nejde. Si 6 nejde, měl. No, to bude těžký. Já jenom kopal na obou stranu. Tak. Teď co tady? Teď budeme muset, dáme tam stavět. Co děláš? Stavět, blok. Oni umřou. Stavět. Takže preventivně klikám prostě, aby to rozstavili. No, no, tady člověk sice ne s moc lichotivou přezdívkou, ale možná je to sebereflexe, ale to samozřejmě nevím. Jsem idiot, píše, že je sranda, že taková stará blbina, kdyby dneska někdo vytvořil, nalepil by na to nálepku indie, tak by to mohlo hezky prodávat za 20 doláčů a vejš a nikdo by asi ani nic neřekl. Mm. Je to tak, no, bohužel. Někdy si myslím, že toho ty vývojáři tak trošku zneužívají, nebo trošku, možná trošku víc zneužívají, že prostě všechno, co se dá označit jako pixelová grafika a všechno, co se dá označit jako prostě indie záležitost, tak mnohdy se za to chce až nehorázně moc peněz. Tady jsem trošku... Počkáme zase... Ne, teď. Ach jo, zase musíme počkat, až jako dolezou zpátky. Jasný. Tady se proboxujeme cestu. Hnedka zase schody. Ale proč odešel? Tam je ještě nějaký puntík toho. Ajajajajaj. Já, on se rozbije o strop totiž, jak dělá ty schody. Takže ještě musíš hrabat chvilku. Ne, nemusím, jo, už je to dobrý. Už dobrý. Jenom jsem potřeba, aby vylez ještě o kousek dál. To snad dojede. No jo, jenomže tady píše Rudla, že Lemmingu je 66 a jako typuje Korem zase, že, nebo kdo to je, jo, Retro typuje, že jich musíš mít 66%, takže to vlastně odpovídá všem těm šestkám a mělo by se to povíc v tuhle chvíli už. Odbouchni ho a uvidíme. To nevím, jestli se povede, protože teďka jednoho ještě zabiju. No. Tak to nevadí, ale tak jestli jich bylo 66 a máš to na 66%, tak to jich potřebuješ nějakých, já nevím kolik, a to asi z hlavy nedám, já nejsem velký matematikář, ale hádám něco kolem 40 asi. Jo. Co říkáte na grafiku, ptá se Rišo ze Slovenska, už jsme tak nějak říkali, že je taková nadčasová a fakt hezká, že se na ní dá koukat. Jediný, co možná je trochu překážkou v dnešní době, tak je fakt, že ta hra prostě není ve velkém rozlišení nebo není ve větším rozlišení, možná existují nějaký HD peče, nevím, ale to základní 320x200 je prostě fakt malý a člověk musí opravdu koukat někdy docela zblízka, aby se trefil do těch jednotlivých povolání a tak dále. A bude dneska ještě nějaký livestream? Ano, bude. Je, mi to hodilo zase do nějakého. Budeme hrát Dead Rising od 4. Tohle to už jsme dělali, že jo? Už jsme dělali. Jo, nedělali.
to je totiž... To je jiná, že jo, jakoby zvuká pokračování. No, pokračování, a to je jako ten trik je, že nemáme blokera, že jo. Hmm. Takže to musíme vyřešit nějak jinak. A řešení je třeba, že tady se postaví schody, někde tady odsud, aby oni spadli, pak se tady otočej, ještě budeme muset možná stavit schody zpátky. No, třeba se schodů máme docela dost. Mm-hmm. No, tak to tak asi zkusíme udělat. Já vím, kolik mám zachránit. Tak máme spoustu i starších čtenářů, nebo diváků, než je Lemmings. Než jsou Lemmings, takže to je fajn. Tady mi nějaký popadají určitě. Taky šílený schodiště. ještě, tady budu potřebovat ještě na cestu zpátky, že jo? Teď musím trefit, aby to byl tenhle ten. Já už nemám schody. Takže blbě. Všechno špatně, všechno vylejt. No, tak si užijte tady krásnou animaci. Tak Vojta si donesl pohár krve padlých dětí, které zabil na chodbě. Lidi říkali, že tě viděli házet nějaký. Tak? Že tě viděli házet nějaký černý pytle do Vltavy před chvilkou nebo co. No, kdo to viděl? Ne, já chci, aby si lidi užili ten okamžik prostě toho tupýho. Jste si užili hromadný výbuch? Jo, hromadný výbuch jsme ještě nedělali, to je pravda, tak to uděláme ještě hromadný výbuch. Dáme hromadný výbuch a tím to budeme ukončit, protože už jsou 3 hodiny, dospěli jsme nakonec. Tak jo, tak necháme jich vylézt jako větší množství. To bude... A tady jdou hodně jako rychle za sebou, tak to bude fajn. Jasně, to je ten level, co jsi hrál, ale... Ale nemáš toho blokera, no, takže... Jako řešení je, že ho postavit schody sem, tady se otočej a schody naspátek. Ale tak to se mi na poprvé nepovedlo, tak teď uděláme hromadný výbuch. Za 5, 4, 3, 2, 1, prásk. A je to. Tak jo. A je to. Teď já musím tady alt tabnout a vrátit nás tady do studia. Tady zpátky. Viděli jste Lemmings z roku 91, hra, která je starší než mnoho z vás, ale taky není úplně tak stará, abyste ji nemohli pamatovat, někteří další. Určitě hra, kterou si můžete zahrát i v dnešní době. Se super ovládáním, s pěknou nadčasovou grafikou a určitě vás pěkně potrápí na mozku a tak dále. Představujte si, že hrajete třeba nějakou moderní indie záležitost, za kterou jste nemuseli dávat 20 doláčů. Je to pro mě osobně opravdu taková příjemná vzpomínka na hru mého mládí, opravdu toho nejranějšího, a skoro se ani nechce věřit, že hra, která má za sebou víc než 20 let, je pořád ještě takhle živá a takhle zábavná. Hmm. Vždycky u těch klasik nebo u retro záležitostí člověk trošičku bojuje s ovládáním, s rozběhnutím na moderních počítačích, a všechny tyhle ty věci vlastně prostřednictvím DOSBoxu Lemmings zvládají úplně bezvadně. A i pokud vám nebude vyhovovat třeba právě to hraní v okně, tak je spousta freewareovek a spousta moderních remakeů, které obsahují právě i ty původní úrovně, protože DMA Design nebo speciálně lidi, kteří se na Lemmings podíleli, to žádným zásadním způsobem nesledují a nezakazují tyhle ty projekty, takže existují freewareový Lemmings, který mají stovky úrovní a můžete se v nich ztratit ne na hodiny, ale na dlouhý týdny a možná i měsíce. Takový politický závěr, filozofický. Takže ztrácejte se ve skvělých retrohrách, které prostě jsou funkční i v dnešní době. A pokud vás retro tolik nezajímá, tak nezapomeňte přijít 30. ledna, je dneska, v 16.00, tedy za hodinku slabou, opět znovu za námi. Vojta se chopí Xbox One ovladače a bude tady drtit zombíky v úplně jinačí hře, v Dead Rising 3. Díky, že jste nás sledovali, mějte se pěkně a zase u retra, ať už s Tomášem, se mnou nebo s kýmkoliv jiným, naschledanou. Čau lidi. Čau.